Tak jo, vážení přátelé, já jsem Fila a opět vás po trošku delší době vítám na kanále Fila's Models a dneska si povíme něco málo o recenzi modelu tanku Panzerkampfwagen 6 v pozdním provedení v modelu v měřítku 1:48 od společnosti Tamiya. Teďka bude něco málo takových krátkých historických fotek, to abyste dostali, řekněme, nějakou inspiraci nebo se navnadili trošku na tu stavbu, rozhodnete se pro stavbu tohoto modelu. Já teda tvrdím, že Tiger je jeden z nejhezčích tanků vůbec, který se účastnili druhé světové války. Já tvrdím, že pouze jakousi pěkností nebo designovým zpracováním se mu vyrovná pouze sovětský T-34, ale to je pouze a čistě jen můj názor. Teď se dobře ještě podívejte takhle na ten interiér. Ten v měřítku 1:48 v této stavnici neuvidíte, ale nabízí ho společnost Academy v jednom ze svých tanků. Já ho teda nemám, má ho kamarád a je s ním velmi spokojený. Takže teď po krátký znělce se podíváme na to, co vlastně nám tam je teda přinesla. Takže vůbec první, co se mě dostal do ruky vlastně ze stavebnice, byla korba. Řekl bych, že ta korba je dobře udělaná, je tam na měřítku 1:48, na čtvrtku je tam přiměřeně detailů. Chyby žádný jsem tam nenašel. Netvrdím, že během stavby na nějaký nenarazím, jo? Ale takhle vlastně, jak se na tu korbu koukám, tak si myslím, že v podstatě je dobrá. Součástí balení jsou 4 železné válečky, které potřebujete pro zvýšení váhy toho modelu. Nevím, proč to tam je dělá, setkal jsem se s tím v jejich čtvrtkách u několika modelů, nevím. Tady vidíme teda korbu, nebo vrše korby na 8,40, výborná, určitě. Je tam spoustu odnímatelných detailů. To, že potom budete muset nějak zatmelit ty díry, budíš, dobrý, s tím se počítá. Ale řekl bych, že na 8,40 je to prostě super. Je to přiměřený, dobrý. Tady je taková maličká inspirace nebo návnada, co všechno byste na té korbě mohli udělat nebo jak se potom věnovat jejímu nabarvení. Je to takovej, říkám, neberte to jako bernou minci, je to takovej prostě inspirace nebo návnada. Vidíte sami, že na té 48 těch detailových možností zase není tolik, ale přesto tam jsou. Věž tanku si myslím, že je výborně zpracovaná, ta je krásná teda. Vidíte, že samotný tělo věže je dělaný teda na dvě půlky, vlastně s tím vrchním dílcem. Vidíte tady ještě krásně udělaný detaily předku pancíře, ještě teda samozřejmě potom s poklopem. Trošku na těch poklopech mě mrzí to, že tam není udělaná taková ta vnitřní montáž, ty kliky zevnitř. To, jestli je budete dělat otevřený, tak možná vám to tam bude trošičku chybět. Dají se dodělat, nebo ty rukojeti se vypitvat z nějakých jiných stavebnic, ale je to taková hrozná piplačka. Já netvrdím, že to budu dělat. A samozřejmě figurka velitele tanku rovněž tedy samozřejmě v měřítku 1:48, 35 by bylo asi blbost, že jo. Ale říkám, já zase ty figurky v 8:40 nerad dělám, jednak figurky neumím, ale tady je problém, ty detaily jsou krásný, jo. Tam je prostě, je známá tím, že je detailní a hlavně spolehlivá značka. Skvělá. Teď bude taková krátká zase upoutávka, co všechno, nebo jak se ta věž dá udělat. Tady vidíte, že vlastně je nastříkaná teda v té dunkelgelb, v té tmavý žlutý. A vidíte, že jsou tam různý sedřeniny, pošlapaniny a zase spousta takových pěkných věcí, co by se tam mohlo nebo nemohlo udělat. Taková malá návnada zase, řekněme. Tak, tady se koukáme na hlaveň. Škoda jenom, že je zase zvolená, že není v celku. Tudíž tam možná vzniká takový určitý předpoklad dělící roviny, který nikdy se nestratí ani po velmi dobrém zabroušení. Co se mně moc líbí, jsou ty tažní lana. Ty jsou krásný. Na 48 jsou dělané opravdu parádně. Blatníky. Vlastně nebo ochrana, že těch podběhů je taky super, ta s tedy hrdými majiteli nebo i majitelkami žiletkový pilky, dá se to rozřezat, jakože jsou některý ztracený, řekl bych, že dobrý. To si myslím, že tam určitě zase nabízí spoustu možností, jak ten model opticky udělat krásným a prostě, aby to vypadalo, že prošel prostě nějakým v minulosti nějakým bojem, to si myslím, že je prostě dobrý. Teďka vlastně v tom dalším videíku, nebo v další teda sketchi uvidíme ten pojezdový systém německý, který je teda ačkoliv složitý,
jelikož tam se počítalo vlastně s vyvážením v podstatě celého tanku, nebo vlastně s možností, ne, tak ještě ne. Tady se vlastně koukáme teda na ještě tažní lano, poklopy, ve střeše vlastně střelecký věže a jsou tam ještě nějaký dílky nutný teda vlastně pro dokončení střelecký věže, ale teďka úplně si nejsem jistý, k čemu by to asi tak mělo být, protože tuším, ten předek té věže už tam jednou byl, takže asi tam budou nějaké dvě možnosti zřejmě stavby. Je to dobrý, udělaný je to dobře, o tom žádná. Ale asi pravděpodobně tam, já jsem totiž ještě neviděl návod popravdě, jo, takže nemůžu říct, což je asi moje chyba v této ve fázi této recenze, co se tady tím básník asi snažil říct. Nevím, to se budu muset podívat. Pravděpodobně vám to pak asi napíšu do komentářů. Ale nicméně my se na ten pojezdový systém podíváme teďka. Zase teďka vidíte takovou malou návnadu, jak asi zhruba by možná mohlo vypadat, komu by se vlastně s tím chtělo takhle piplat, tak máte vlastně možnost ten pojezd udělat takhle. Takhle ten most, takhle ten podvozek dělal Miguel Jiménez. A je teda krásný. Takže tady vlastně vidíte první část toho pojezdového systému složitýho. Vlastně tam byla ta trojitá řada kol z důvodu vyvážení vlastně nebo gyroskopické stabilizace toho tanku. Já jsem teda modelářem z krabičky, takže rozhodně použiju krásný článkový pásy, který stavebnice nabízí. Nikoliv teda vinylový, ačkoliv jejich vybavování vlastně stavebnic vinylovýma pásama nechápu, vypadají hrozně nemodelově prostě, vypadá to fakt jak hračka. Takže já použiju klasický článkový pásy, použitý vlastně v téhle stavebnici. A myslím si, že to bude vypadat prostě dobře. Ty kola jsou krásný. Jak vodící, tak hrací, tak pojezdový kola jsou vlastně krásně stvárněný v té stavebnici. Vypadají prostě dobře. Myslím si, že při troši snahy to bude opravdu vypadat jako pěkný tank. Tak a vlastně tady se koukáme zase na další část toho celkových těch pojezdových kol, napínacích a hnacích. Ty pásy jsou opravdu krásný. Jestli se mi něco na této stavebnici prostě líbí, tak se taky ten opravdu ta krásně udělaná korba a pásy. Já doufám, že prostě až to budu dělat, že to bude vypadat opravdu stejně tak, jako vlastně tady se vám v tom videu nabízí. Což bych rád, protože poslední dobou se mi vlastně tu stavbu těch modelů pořád snaží, se mi pořád daří kvalitativně zlepšovat, což jsem teda opravdu velice rád. Teď se ještě podíváme na pár dílků, který potřebujete vlastně ke stavbě té korby, ale k tomu nebudu říkat nic, ty nejsou ničím zajímavý. Celkově k tomu modelu bych chtěl říct, že tam je, ačkoliv ten model už docela starý, tak tam je tady odvedla parádní práci. Já si myslím, že nějakých těch cca odhadem 5 nebo 6 rámečků vás zabaví zhruba opravdu klidně na celý víkend a zabaví vás opravdu kvalitně. Já samozřejmě netvrdím, že ten model budu stavět teď, ale těším se na ní moc, právě to jsou vlastně tady ty poslední dílky. Těším se na ní vlastně z toho důvodu, že ten tank se mi opravdu líbí a tahle ta stavnice je prostě dobrá. Jo, čili nehrozí tedy vlastně to, že by se vám ta stavba mohla nějak pokazit, ale nikoli vaší vinou, ale spíš vinou výrobce. Tak, teďka přichází ta poslední fáze této recenze a to jsou kamuflážní schémata. Ty jsou od výrobce dvě. První, teď abych nekecal, ano, prvním kamuflážním schématem, který se nám nabízí, taky 505. prapor těžkých tanků, východní fronta, rok 1944 s taktickým číslem 312, teda tank s taktickým číslem 312, ten asi budu pravděpodobně dělat já. A nebo se podíváme do Normandie, a to na 101. prapor těžkých tanků. Stavební se teda nabízí číslo, taktický číslo 211, tady je 232. To je potom samozřejmě opět na chuti každého modeláře, prostě, který si z kamuflážní schémat vybere. Jenom ještě doplním, Cimerit není součástí balení, jo, což je trošku škoda. Nevím, jak ho budu dělat. Přátelé, já vám moc děkuju za pozornost, moc vám děkuju za zhlídnutí a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Fílová zdraví, čau!